příležitosti 81. výročí vzniku Československé republiky uspořádalo město Kralupy nad Vltavou pietní vzpomínky. První zastavení proběhlo u pomníku u Kralupského kostela. Starosta města magistr Pavel Rindt společně s ředitelem městského muzea doktorem Rackem, zástupci Svazu protifašistických bojovníků, Kralupského sokola a KDU ČSL položili kytice a poklonili se památce bojovníků za svobodu a samostatnost našeho státu. Hudební vystoupení pro tuto příležitost připravil se svými žákyněmi pan učitel Gomboš z základní umělecké školy. Děvčata zahrála se svým učitelem na flétny 3 lidové písně. Pietního zastavení u kostela se zúčastnili kromě několika občanů také žáci základní školy Komenského a zvláštní školy. Starosta města hovořil s dětmi o vzniku naší republiky před 81 lety. Jednou z osobností, které se nejvíce zasloužily o vznik našeho samostatného státu, byl Tomáš Garrigue Masaryk, který se také stal naším prvním prezidentem. V Kralupech nese jeho jméno most přes řeku Vltavu, na kterém je umístěna pamětní deska tohoto významného státníka. Zde proběhlo také druhé pietní zastavení. Krásnou kytici chryzantém zavěsil pan starosta k pamětní desce Tomáše Garrigua Masaryka. Památku našeho prvního prezidenta přišli uctít žáci ze základní školy Sídliště v Revoluční ulici a žáci základní školy Třebíského. Také s nimi pan starosta hovořil o tom, proč vlastně slavíme vznik našeho státu, co je pro nás na této události tak důležité. Na závěr si všichni zaspívali oblíbenou píseň Tomáše Garrigua Masaryka Ach, synku. Dalším místem, kde byl postaven památník bojovníkům, kteří padli v boji za samostatné Československo, jsou Zeměchy. Zde vedle bývalé školy, dnes nového bytového domu, stojí pomník, na jehož pamětní desce je také vyryto několik jmen. I těmto obětem první světové války byla prokázána úcta a položena kytice na jejich hrob. Poslední uctění památky 28. října proběhlo v Minicích. Zdejší památník připomíná oběť minických občanů, kteří položili své životy v první a druhé světové válce. Památku 28. října roku 1918 uctili také paní učitelky s dětmi ve druhé mateřské škole na nábřeží Josefa Holuba. I v budově této školy je ve vstupní hale umístěna pamětní deska se jmény legionářů a obětí protifašistického odboje. Paní učitelky se svými dětmi nacvičili písničku o krásách naší země, kterou si pak společně zaspívali. Další skupina dětí nám zarecitovala pěknou báseň. Tak oslavili státní svátek ve druhé mateřské škole v Lobečku.